českých i světových podmínkách je ta básnická série docela ojedinělá. Čím si to vysvětlujete, že diváci jsou věrní těm básníkům takhle dlouho, 35 let? To vůbec, já si myslím, že tohle, kdyby kdokoliv věděl z nějakých filmů, které mají divácký zájem, tak to by vyhrál jako první cenu, že, v loterii, protože nad tím vždycky zkoumají ti producenti, režiséři, jako čím zaujmout lidi, nebo si aspoň by měli, že jo. A já nevím, já si myslím prostě, že ten film se na nic nehraje, nikdy se na nic nehrál. Ten film je nepředstíral nikdy, že řeší nějaký složitý problémy světa. Chtěl pobavit vždycky, ale myslím si, že ne jako vulgárně nebo nějak primitivně, že se vždycky držel díky tomu, jak to píše Láďa Pecháček a Dušan, jak to režíruje, tak takovou určitou laťku v té komediálnosti. A není to komedie podle mého názoru, protože já nejsem úplně typický divák, já to nemůžu tím, že jsem v tom tak zaangažovaný, posoudit stoprocentně, ale že to není taková ta typická komedie, kdyby lidi padali smíchem ze židlí. Ale pamatuju si jednou, to už nevím, u kterého to bylo dílo, je to spousta let zpátky, že jsme někde vyjeli mimo Prahu, kde upřímně jako zajímá to publikum trošku víc, než lidi na pražské premiéře. A tam jsme tak jako nakoukli, potom, když ten film se spustil do toho sálu s Dušanem. A tam ty lidi seděli, občas se někdo zasmál, to jo, ale celý tak jenom seděl a usmíval se. A to byl hrozně hezký pocit se dívat. A myslím si, že možná v tom to je, že dá člověku, že se člověk sedí a hodinu a půl a usmívá se. Já myslím, že v dnešním světě tolik takových příležitostí nemá. Kdo něčem nerozuměl? Já. Čemu? Ničemu. To je jednoduché, kolego. Hlavu vzhůru. Podívejte. Termíny situm et directionem partium corporis indicantes. Čiže obecné názvy, jimiž se vyznačuje směr a poloha v těle, jsou voleny tak, aby jich bylo lze použít vždy, bez ohledu na polohu těla a jeho částí. Možná je to i o tom přátelství mezi Štěpánem a Kendym. Máte vy ve svém okolí, v soukromém životě někoho, kdo by vás takhle dlouhou dobu provázel, nebo na koho je spoleh nějakého takového přítele? Já mám přátele, mám velké štěstí, že mám několik přátel, na který si můžu spolehnout. Myslím, že máme to jako tak, že se třeba nevidíme každý den, nevidíme se i dlouhou dobu, ale vím, že ty lidi jsou. A že pokud bych se ocitnul v situaci, že bych nějaké opravdu kritické, takže ji můžu kdykoliv uprostřed noci zavolat a že mi prostě, že mi pomůžou. A David je určitě jedním z nich, i když se nevidíme třeba spoustu let, jakož v Kanadě nebo tak, ale vím, že on je jeden z těch tady v České republice, na který si můžu spolehnout. A mám takový přátelé i tam, takže mám velký štěstí v životě v tomhle. Není jich moc, ale ono jich moc nikdy není, že těch opravdu pravých přátel. Snad pro tvé sklony k zločinu přistihl jsem tě přičinu. Máš smůlu, ale bylo otevřeno. A sliby z mládí se musí plnit. Kendy, neblázni, já to myslím vážně, to je výjimka. Ty to myslíš vždycky vážně. Je mi tě líto, ale postav se rovně. Výjimky neexistují. Pojďme se vrátit k povaze Štěpána. Máte vy vůbec představu, jaký Štěpán je a co s ním máte vy osobně společného? Zásadně. Kde se protínáte a kde naopak vůbec? Na to už se mi někdo ptal. Já myslím, že je to pro mě strašně těžký jako přesně definovat, v čem jsme si podobní a v čem ne. Určitě jsme si podobní v tom, že ani jeden z nás nemá žádný nějaký přehnaný ambice. Já nejsem ambiciozní člověk a myslím si, že ani Štěpán Šafránek, že moc krát se vykašlal na nějakou nabídku být ředitelem nemocnice nebo být tam a tam a raději prostě žije ten svůj život, který si sám koriguje. Já jsem úplně stejný v tom, když teda se připodobníme. Já nereceptuju určitě holkám a nemám tu schopnost básniček skládat, což samozřejmě mrzí, ale ten talent prostě nemám. Mockrát se mi na to ptali, já jsem to mockrát opakoval, že zopakuju to znovu, že jsem kdysi v pubertě psal takový básně, ale vůbec ne holkám, to byly spíš takový
klasický pubertální, depresivní, existenciální, špatný verše, ale jinak já ten totální vůbec nemám, takže tam se vůbec nesejdeme. A tak krásný básničky jako píše Ladislav Pecháček, to už vůbec neřekne. A jinak, v čem jsme si podobní, no? V tom, že pozoruju každý den ten svět, si myslím, jako on, s neustálým překvapením, že ze života unavený nejsem vůbec, že mě pořád překvapuje, pořád mě baví. A pořád, jako on, čekám na ten zázrak, že bude lepší. Jmenuje se to metabolický syndrom. Takže nesolte, neslaďte, nejste tučné, nekuřte a nepijte alkohol. A ještě počkejte, sestra vám převáže ten berecový vřev. Pane doktore, co sex? Doporučuje se krotká domácí varianta. Domácí. Básníků bude v dubnu 6. Který z těch dílů vy osobně máte nejradši? Jako divák. Já vůbec nevím, já se na to nedívám. A to nelze, jako my se na to někdo ptal, že se na to dělá, já vůbec se na to nedívám. Já uvidím to tak někde na premiéře, ale já to vůbec nedokážu posoudit, protože vám jde hlavou. Prostě co se tam stalo, jak se to mohlo udělat líp nebo jinak, nebo vzpomínky, že byla zima, nebo jak jsme se tam smáli něčemu, nebo že tam zvonili zvony skoro celou noc a nedalo se točit. To si říkám, já to nedokážu vůbec mít jako normální divák, ale říkám si, že jestli se dožiju a až teda opravdu zestárnu, takže si to jednou dám jako vzpomínku života od jedničky do té šestky, pokud tou šestkou to bude končit. A že se mi přitom vybaví ani ne ty filmy, to, já to nehodnotím, který je dobrý, který. Protože každý zachycuje jinou dobu toho člověka, že jo. Ale spíš jako, že já si budu vzpomínat, co se jako kolem toho dělo, a že si tak projdu ten život, což je něco úžasného, to má to opravdu dar. A to teda nemá každý, že jo. Máte třeba představu, který z těch dílů básníků je mezi lidmi nejoblíbenější, nebo ze kterého se tahají ty nejznámější hlášky? Já nevím, protože... Já to tak vás přeruším, naťuknu. Možná je to, jak básníci přicházejí o iluze, pokud je to tuším ten film, kde studujete no, na medicínu. Protože tam ale spousta lidí taky mluvilo o tom, že měla ráda úplně ten první díl, kde vlastně děláme to divadlo. Pak mi někdo říkal, že má rád, když vlastně jde do praxe, že to je vtipný, že jo. Potom někdo mluvil o tom, teď zrovna, jak jsem šel na nějaký pán, proč, jaká je to škoda, že umřela ta Míša Badinková a že ji nechali umřít teda. Protože se mi to strašně líbilo, to narození toho dítěte. To je prostě, já si myslím, hrozně individuální. Tam samozřejmě, když to vezmete jako hlášky, tak ty hlášky byly pozbírané od studentů medicíny, protože Ladislav Pecháček je lékař, pochopitelně, dneska už ten penzionovaný, a prošel tu medicínu a Dušan Klein má dva syny, kteří oba vystudovali medicínu. Takže a v té době, jako myslím, že jeden z nich, ten Dušan, ten starší, studoval. Takže tam ty hlášky byly opravdu, nebyly vymyšleny někde u počítače, já nevím, někde v kanceláři, ale byly opravdu pochytané z té fakulty medicíny. Je, dobrý den, pane doktore. Dneska na sebe máme štěstí. Kde se tu berete tak z nenadání? Snad nejdete od nás. Bohužel. Tvoje maminka pracuje pořád a neví, kde přestat. No jo. Naše mamka, to je vorgolička. Počkej. Co jsi to říkala? Říkala jsi z nenadání. To je hezký slovo. A už se moc nepoužívá. Kde jsi ho vyhrabala? Z nenadání nemám stání. Zas mě čekej osvítání. To je Čelakovský. No. To zírám. To jste mohl k maturitě místo mě. Já jsem se vytáhla Ruchovce, Májovce a Lumírovce a myslela jsem si, že to je otázka z biologie. To bych zvládnul, kdyby mi bylo 18. Jo, pane doktore, kdyby vám bylo 18. Básníci po šesté, proč by na ně měli diváci do kina přijít? No já myslím, že pokud je zajímali
týdny předtím, tak by na ně měli přijít proto, aby věděli, kam se ti hrdinové posunuli v tom věku a i v situacích. A myslím si, že se to drží stejnou poetiku a že se nic nezmění, že právě že můžou čekat to, co vlastně přinášeli ty díly předtím. Takže pokud měli rádi, to je jako Star Wars, jako pokud ty lidi měli ty rádi ty díly předtím, tak prostě jdou a chtějí vidět ten další díl, že jo? Nebo já nevím, Indiana Jones, nebo tyhle ty věci, jak ty, nebo Bondovky, když samozřejmě to jsou trošku jiné filmy, poněvadž tam je ten hrdina pořád ve stejném věku, zatímco tady je to zajímavější. Myslím v tom, že stárneme. Jako hlavně my s Davidem, že a ty lidi kolem nás. A myslím si, že díky tomu Pecháčkovi stárneme dobře. Jako že nepředstíráme a nepředstírám, že mě 20 a že prostě budu balit 19-letý holky. A to je skvělý, to z toho jsem měl největší strach. A když jsem si to pak přečetl, tak mi vlastně spadl velký kámen ze srdce, že ten Láďa to takhle napsal. Je tam i trošku takové té hořkosti, to stále tam zachycený s takovou jako bez sentimentu, s takovou, tak jako to umí on prostě, s takovou hořkostí, ale ne depresivní. Poslední otázka, z jakých podmínek byste do dalšího dílu Básníku už nešel, nebo šel? Vyberte si. No já bych do toho nešel, pokud by to dělal někdo jiný. Pokud by scénář napsal Ladislav Pecháček a pokud by to nerežíroval Dušan Klein, tak do toho bych nešel. Ale pokud by to dělali těhle dva, tak pro mě to je záruka v tom, že by to bylo, že by se to neslo pořád v té stejné poetice. Pokud ne, no tak to už si dělá někdo jiný s někým jiným. Máte druhý vůz, pane doktore? Mám výčitky svědomí. Bereš na to něco? Najdi si pořádnou ženskou. Už kvůli tomu klukovi. Ty nemáš náladu? Je, dobrý den, pane doktore. Já jsem tady na praxi. Nazdar, Majko. Co dělá táta? Měří si krevní tlak a předepisuje si léky. Dávkování psát nemusím, táta ví, jak to bere, viď? Radši to tam napište. Stěžuje se, že je blbne. Kdyby mi bylo 18. Jo, pane doktore, kdyby vám bylo 18. Věřil byste, že na nádraží jsem rande ještě nikdy neměl? To taky není rande, pane doktore. Potřebuju geniální nápad, blbejch mám dost. Ty jsi měl být chlap a byl by klid. No promiň, s tímhle tělem. Máte pěknýho ptáka, pane režisére. Kdo vám ho dělal? Jedna známa. Už jste se vyčural, pane profesore? Co je jí potom? Máš ještě kontakt na to cymbálovku? No jasně. Nesete mi jídlo? Ne, ale zveme tě na něj. Jsem nemocný. Tady lékař usoudil, že je na čase tě exhumovat. Výjimečně s rukou lékaře. Všimněte si, jak se marně snaží jeden druhýmu ublížit. Kopnout se nemůžou kvůli artróze. Tak se budou tát za svetry tak dlouho, než zapomenou na to, proč se vlastně začali prát. Proč nemáš žádnou ženskou? Věřil byste, že na nádraží jsem rande ještě nikdy neměl? To taky není rande, pane doktore. Výjimečně s rukou lékaře. Ty jsi měl být chlap a byl by klid. No promiň, s tímhle tělem. Legendární básníci se vracejí v kinech od 14. dubna.